Kateřina Bohuslavová, ředitelka útvaru ESG skupiny ČES. Absolventka Oxfordské univerzity a Univerzity Karlovy pracovala jako lingvistka, přednášela na Akademii věd České republiky a vysokých školách a zaměřovala se na práci s daty. Ve skupině ČES se od roku 2021 věnuje nefinančnímu reportingu a komunikaci s ratingovými agenturami, koordinuje projekty udržitelnosti a analyzuje dopady podnikání skupiny na jednotlivé pilíře ESG. Volný čas ráda tráví cestováním a turistikou a také geocachingem. Energetický gigant jako lídr udržitelnosti, jak tohle jde dohromady? No já myslím, že to je přirozené, protože v podstatě největším úkolem naší generace je energetická transformace, přechod k bezemisní a nízkoemisní výrobě elektřiny. A my jsme s tím přirozeným subjektem, který na téhle cestě musí udávat tempo. A to nejen proto, že to je otázka směrem k životnímu prostředí a klimatické změně, ale proto, že vlastně dodávky energie jsou naprosto zásadní pro úplně všechny lidi v téhle zemi a na téhle planetě. Ať už se bavíme o průmyslu, domácnostech, municipalitách, energii potřebují nemocnice, školy. A když přijdete domů, tak nechcete řešit, jestli si a rozsvítíte nebo zapnete Wi-Fi, chcete vědět, že ty dodávky tam budou, a zároveň ideální je, aby vycházely z čisté energie, která nepoškozuje planetu. Tedy, aby tady mohly být ty dodávky i v budoucnu, a i my v budoucnu. Ono se to teď tak hezky všechno schrnuje pod zkratku ESG, tedy Environmental Social Governance. Co pro vás tahle zkratka znamená? Jak si ji překládáte? V podstatě, když to úplně zjednoduším a doufám, že se shodneme napříč širokým spektrem veřejnosti, tak je to vztah k životnímu prostředí, vztah jeden k druhému a etické podnikání. A tohle jsou principy, na kterých se myslím, že by měl stavit úplně každý. Všichni chceme žít v čistém prostředí, všichni chceme mít dobré vztahy, chceme dobrou budoucnost pro naše děti. A chceme o tom pravdivě a transparentně informovat. Takže pro mě to není vůbec nic kontroverzního. Ta zajímavá debata pak nastává v okamžiku, kdy se budeme bavit, co to teda znamená a jak toho docílit, protože těch odpovědí je hodně a samozřejmě spousta lidí na to má různé názory. A proto je důležité k tomu přistupovat právě kriticky na základě dat, tak, abychom nelakovali, nelhali, abychom měli cíle, které jsou realistické, které využijou tu nejlepší cestu a přinesou ty kýžené výsledky. Když se podíváme na cíle Čezu, zveřejněná vize 2030, neboli čistá energie zítřka, hodně počítá s omezováním uhlí, nárůstem obnovitelných zdrojů. Jak se to zatím daří plnit? Tak v současné době máme energetickou krizi, takže krátkodobě samozřejmě dochází k nějakým výkyvům. Ono to je asi logické, ta, ta vize je na příští dekádu. My máme naše cíle ověřené i nezávislými agenturami, které říkají, ano, je to v souladu s nejnovějšími poznatky vědy, je to realistický cíl, ta trajektorie je správná. Ale samozřejmě ty plány to, to není přímka, to prostě, Když přijde nějaká krize a že jich bylo hodně, začalo to COVIDem, a potom jsme řešili loni um, dodavatele poslední instance, kdy téměř milion obyvatel České republiky náhle přišlo o dodavatele energie. Uh, teď uh, krizi prohloubila uh, válka na Ukrajině. Takže v podstatě ty výkyvy samozřejmě do těch plánů zasahují a krátkodobě. Um, na ně musíme reagovat. Ale dlouhodobě ta strategie je robustní, je, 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 je velmi silná, protože kdybychom museli řešit ty, ty, ty krizové momenty a po každé to překopat, tak neděláme nic jiného. Takže vlastně... Znamená to, že na té strategii, na té vizi se nic nemění. Ani když teď vidíme, jak se mění pohled třeba na uhlí, jako momentálně ten bezpečný záložní zdroj, přestože s tím do budoucna nepočítáme, tak právě s tím dlouhodobým pohledem to asi nehne. Určitě ne, a já bych dokonce řekla, že vlastně ty krize nám ukazují, že musíme tu naši strategii jakoby ještě víc zrychlit a posílit, protože je to otázka soběstačnosti, bezpečnosti, nezávislosti. A tohle by mělo být pro naše zemi prioritou, jak jsme součástí kritické infrastruktury. Takže pokud vidíme, že nás v podstatě problém v tom dodavatelském řetězci ohrozí, ať už přijde. Třeba, třeba tím válečným konfliktem, ale dodavatelské řetězce měly problémy i v minulosti, tak potom uh, ta energetická nezávislost, tak, abychom byli schopni dodávat a nehrozili bezpečnost státu, je vlastně naprosto zásadní. A proto ta strategie dlouhodobě uh, musí fungovat a čím dříve těch cílů dosáhneme, tím lépe. Jak vlastně vypadá ideální čistá energie zítřka pro Česko? Tak je to stabilní energetický mix jehož součástí zcela jistě je jádro, obnovitelné zdroje a postupný odklon od fosilních paliv. Ono v podstatě v současné době náš mix je bezemisní, tuším na 62 takže je to jako velký podíl. Samozřejmě musíme ho navyšovat a musíme ho ale navyšovat tak aby byl stabilní, abychom, abychom, neohrozili právě ty dodávky a jejich bezpečnost. Když si stanovíte cíle typu odklon od uhlí postupně na 12,5% v roce 2030, tak jak dokážete měřit, jaký efekt to, jak se to, jak se to a jaký efekt to skutečně má? V podstatě emise CO2, ty buď měříme přímo, nebo je vypočítáváme. A vlastně součástí práce našeho oddělení je tahle data sbírat napříč celou skupinou, která má více než 200 ceřených společností, takže to je obrovské množství dat. A uh, pravidelně o tom reportovat. Částečně to vychází z nějakých legislativních povinností, ale to je jenom jedna noha celého toho problému, protože nás samozřejmě hodnotí i ratingové agentury, na základě dat, která poskytujeme. Zároveň tady existují mezinárodní standardy, které nemusíme nutně legislativně dodržovat, ale je to ta nejlepší praxe. A musíme monitorovat i konkurenty, abychom, abychom byli konkurenceschopní, abychom věděli, co oni dělají. Takže vlastně ten reporting má takové čtyři nohy, a všechno tohle dohromady znamená, že musíme ta data sbírat kvalitně, musíme o nich jasně komunikovat a uh, musíme je nechat ověřit externě, tak aby uh, byla důvěryhodná a potom um, je vydat. A to je vlastně uh, cesta, jak ukázat, že jsme transparentní, že vlastně jsme veřejnosti zodpovědní, že nic neskrýváme, že ty cíle, <hým> Ať už se je daří plnit perfektně, nebo nebo ať už někde člověk zakopne nebo firma zakopne, tak, tak v podstatě říkáme, takhle na tom jsme. A tohle je plán A, a pokud se nebude dařit ideálně, tak tohle je plán B a C. Um, samozřejmě. Jako opravdu není, není to přímka, je to po, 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 podobné jako s akciemi. V podstatě dlouho, jako dlouhodobý investor chce ten zisk, ale musí být připraven na to, že krátkodobě ta křivka lítá nahoru dolů. Tady je to hodně podobné. Udržitelnost, to, aby jsme dostáhli uh, nízkoemisní um, energetiky, to je běh na dlouhou trať. V energetice 10 let není dlouhá doba. Um, takže, takže v podstatě dlouhodobě doufáme, že když se ty krátkodobé výkyvy ty reakce na ty externí šoky um, potom když to tak jako promítnou, sečte, tak když se to stečte, tak, tak to povede k tomu výsledku. A samozřejmě pro nás to znamená v současné době investice do um, jedené energetiky, uh, v podstatě urychlit inovace a vývoj i v tom smyslu, abychom mohli pracovat třeba s malými modulárními reaktory. Uh, abychom modernizovali naše sítě, uh, aby byly připravené na decentralizovanou energetiku. Je to uh, opravdu velké množství práce. Není to jenom o tom, jakým způsobem budeme tu energii vyrábět, ale taky jak ji budeme dodávat. Um, a jak budeme přátelští vůči našim zákazníkům, tak aby uh, měli informace a, a měli dodávky a rozuměli tomu, co, co se děje. Vy jste to dobře naznačila, mluvila jste o čtyřech nohách toho měření, vykazování, aby člověk, firma, věděl, co se skutečně děje, jak to působí, jak to dopadá a kam to tu firmu posouvá. Ale ty ratingy, ta měření jsou různá. Jak se v tom vyznat? A proč jsou různá? Měří každý něco jiného? Nebo má každý jiný pohled na to, co je to gro, to hlavní, co potřebujeme sledovat a dosáhnout? Tak kdyby jsme tohle vyřešili, tak jako určitě ten na nějakou velkou cenu. Protože tohle trápí samozřejmě nejen firmy, které s tím musí zápasit a které musí bojovat s různými standardy, ale trápí to i investory a další stakeholdery, kteří se potřebují v tom obrovském množství vyznat. Přesně tak. A ty ratingové agentury... Vlastně to nesmírně dynamické prostředí, je to nesmírně konkurenční prostředí. Každá z nich má svoji metodiku, každá považuje za důležité něco méně jiného. Někdo se víc zaměřuje na rizika, která přináší třeba klimatická změna, někdo víc řeší to, jak ta firma je připravená těm rizikům čelit a jestli to využije jako příležitost. Um, Hodnotí se aspekty, jak v oblasti toho životního prostředí, tak ale společenská zodpovědnost a, a otázka governance, tedy toho, jak řídíme firmu. A těch dat je neuvěřitelné množství. Um, a i ty agentury sami mezi sebou vlastně bojují o to, která z nich bude tou, tou nej. Která z nich bude... Kdo nastaví standard. Kdo nastaví standard. A ty, ta, ta standardizace teďka probíhá. Ta diskuze je nesmírně zajímavá. Částečně uh, to bude srovnávat legislativa. Evropská unie přichází se svými uh, environmentálními standardy nebo ne, uh, nefinančními um, udržitelnými standardy, ale jsou to i globální iniciativy Um, některé standardy tady existují desítky let. GRI je tady 25-26 let, což je Global Reporting Initiative. Děkuji, to je, to jsem je, se chtěla ptát. Pardon. <laughs> <laughs> to mě občas písmenková polívka těch písmenek a těch zkratek je, hodně. je opravdu hodně. Hmm. Uh, takže v podstatě to je asi ten nejzákladnější standard v tom smyslu, že je, je, je i základem pro audity, pokud chcete, aby, aby ta data, která prezentujete, byla auditovaná. To znamená externě ověřená, že, že jsou uh, správná. Ale uh, třeba účetní standardy, které vznikaly tady, nebo vznikly zhruba před 20 lety a dneska jsou v podstatě um, Jednoznačným měřítkem všichni na celém všichni světě vykazují stejným způsobem, tak já si myslím, že to udržitelnost čeká. Um, a možná Taky je... 20 let? No, myslím si, že ne. Myslím si, že Musíte to bude rychleji. rychleji. Uh, když se podíváte na um, digitalizaci, na data, na, na algoritmy, umělou inteligenci. Já si myslím, že s tím budeme umět pracovat rychleji, uh, navíc ty problémy um, my tady ta data nezbídáme, protože jako jsme chtěli tady někde vykazovat miliardu čísel, um, ale proto, abychom na základě dobře sebraných a vyhodnocených dat našli ta nejlepší řešení, aby vlastně ty firmy a jejich zdraví, nejen to finanční, ale i to nefinanční zdraví, to jestli jsou s odpovědným korporátním občanem, jestli jsou um, eticky nastavený, jestli jsou, jestli uh, vlastně, ty, ty, ty negativní dopady jejich podnikání, jestli hážou na budoucí generace nebo na, na země třetího světa, nebo na regiony, kde působí, a nebo jestli řeknou, ne, tohle my nechceme, tohle není cesta, kterou chceme jít, chceme být chceme dobrým sousedem v oblastech nebo v regionech, kde podnikáme, tak když máte kvalitní data, tak můžete dělat lepší, jako, jako by, můžete ty problémy lépe řešit. A víme, která data potřebujeme, protože je to přece jenom poměrně nové. Zvlášť to, že to chceme měřit, taxonomie, to nám naznačuje pár měsíců. Víme, která data potřebujeme. Víme, z čeho stavit, co je vlastně nejvíc vypovídající. Možná v tom se pak i liší ty ratingové agentury. Ale jaký je tam vhled právě těch energetických firm, které asi jsou tomu nejblíž? Tak jako obrovským tématem byla samozřejmě, nebo pořád je, dekarbonizace a měření uhlíkové stopy. Um, což je, je, jako člověk, který v podstatě má uh, to zázemí v, v práci s daty, tak když máte jeden ukazatel, který, který v podstatě zjednoduší celou tu problematiku do jednoho čísla, tak uh, vám může říct, že to asi nebude úplně v pořádku. Uh, dobrý příklad nebo dobrý příměr může být, když, když um, vám někdo řekne, že průměrná uh, rodina má 2,1 dítěte no tak to je číslo, které nikde neexistuje, protože žádná rodina nemá prostě dvě děti a jednu nožičku. Jo, je to, to, to znamená, že když máme jeden parametr, který zjednoduší celou tu obrovskou problematiku, tak bude asi nepřesný. A proto je důležité se na to podívat komplexněji. Takže my vlastně vykazujeme naše emise ne jako CO2 emise, ale jako CO2 ekvivalent, tak aby zahrnoval i další um, Převádíte na plyny. Jako na tu škodlivost to, a jiné, jiné, jiné věci než samotný. Protože to není jenom uhlík. uhlík. Jo? Je, to, je to třeba metan. Um, zároveň uh, tohle téma je, um, ta uhlíková to je velmi silné téma, je tady asi dlouho, ale určitě potřebujeme řešit i odpady, další znečišťující látky. Pro energetiku důležitou surovinou je voda. Voda po palivu je druhou nejdůležitější surovinou a my chceme být zodpovědní v hospodaření s vodou. Takže, takže díváme se na to, kde můžeme ušetřit spotřebu vody. Díváme se také na to, abychom je recyklovali, a pokud ji vracíme zpátky do řek nebo do přírody, aby jsme ji vraceli v takové kvalitě, která neohrozí biodiverzitu nebo životní prostředí. Takže to není jenom o emisích. Ale tohle všechno dokážete vyjádřit číselně? Dokážete to vyjádřit, řek, řekněme, v tom ekvivalentu uh, emisí? To je třeba jeden ukazatel, který, uh, kterým to vyjadřujeme. Samozřejmě, úspora vody se měří uh, ma, ma, malinko Kubíku. jinak, v kubících vody <laughs> přesně tak, ale, ale uh, dá se říct, že ta environmentální problematika se lépe měří, protože přece jenom uh, ta data jsou tvrdá, mnohem hůř se mění potom vztah k zákazníkům, vztah k zaměstnancům, um, jakmile se dostaneme do té sociální oblasti, tak měřit spokojenost. Uh, je určitě těžší úkol, než změřit emise, protože v podstatě buď, buď tam máte čidlo, které je měří přímo, nebo to vypočítáte. Ale, ale uh, že bych věděla, jaké ingredience, na základě kterých ingrediencí se dá uh, spočítat. Zákaznická spokojenost nebo spokojenost zaměstnanců, tak to je určitě těžší. A uh, vyžaduje to. Uh, velké úsilí v jasné komunikaci a v tom, abychom uměli popsat to, co děláme, proč to děláme, abychom nastavovali pravidla tak, aby um, vlastně byla férová ke všem. A... to se schovává za tím, teď vždycky vrtá hlavou, každý mluví o tom skoup jedna, skoup dva, skoup tři. To se schovává za tady tím názvem, se schovává to, co jste mi teď vysvětlovala. V podstatě já jsem teďka popsala částečně environmentální, částečně sociální faktory. Skoup 1, 2 a 3 se týká emisí, uhlíkových emisí, a v podstatě uh, označuje oblasti, kde ty uhlíkové emise měříme. Takže skoup 1 jsou emise, které vznikají při provozu, při vlastní výrobě. Um, takže když byste, když byste v podstatě třeba um, vyráběla boty, tak, tak v podstatě to, co ta továrna vyprodukuje za emise při výrobě, tak to by byl scope 1. Potom scope 2 jsou emise, které jsou způsobeny vaším odběrem elektřiny. To znamená v podstatě, teď to teď hodně zjednodušuju, ale v podstatě, když, když si koupíte elektřinu, kterou vy nevyrábíte, tak v podstatě kolik emisí vyprodukuje. A scope 3 to je uh, takzvaný hodnotový řetězec. To znamená emise, které vyprodukují vaši dodavatele, a emise, které, které potom vyprodukují vaši zákazníci. A to se měří úplně nejhůř. Protože my když se zeptáme některých dodavatelů, pokud je to velká firma, na kterou dopadá třeba legislativní povinnost, tak většinou ta data má. Ale pokud je to menší firma, nebo je to firma ze zemí třetího světa, kde, kde ty legislativní rámce nejsou tak přísné, tak. Uh, vůbec nemusíme mít ani ponětí, jaká je jejich uhlíková stopa. A vy to máte zohlednit ve svém A my hodici. to máme zohlednit, ano. A to, a to, si myslím, že bude velký úkol. To si myslím, že do budoucna při tom měření a v podstatě Scope 3 je ten největší oříšek pro úplně všechny firmy bez ohledu na to, v jaké oblasti podnikají. Z toho, co tedy umíme měřit, jak si ČES aktuálně v ESG stojí? Tak my jsme se hodně zlepšili. Um, když se podíváme na rating jako nějakou zkratku toho, jak si vedeme, tak um, to zlepšení, uh, které, které jsme viděli třeba u, u jedné z těch největších ratingových agentur, což je MSCI, Tak my jsme v loňském roce poskočili o dvě kategorie ze tří Bček jsme se dostali na dvě Ačka a už jsme v té oblasti lídrů, tak je to velký posun. A já bych určitě ráda zdůraznila to, že částečně je to proto, že lépe komunikujeme. Protože když se podíváte na energetiku jako oblast, kde bezpečnost je naprosto zásadní, ať už je to bezpečnost práce nebo ochrana životního prostředí. My tady ty legislativní normy máme dlouho a čes se udržitelnosti věnuje od svého založení. To není tak, jako že by jsme do minulého roku, že by nám bylo jedno, jak se chováme se ke svým zdrojům a k těm komunitám, kde podnikáme. Akorát jsou prostě věci, o kterých vás ani nenapadne reportovat. Takže my jsme třeba v jednom ratingu měli nulu za dodržování lidských práv. A bylo strašně těžké vysvětlit, že ve střední Evropě v 21. století um, nezaměstnáváme uh, v dolech děti a otroky. Že prostě tady není dětská a otrocká práce a říct, že to je prostě legislativní povinnost, že my dodržujeme ten legislativní rámec a zároveň jsme zodpovědná firma, která chce mít spokojené zaměstnance, takže určitě někoho nenutí uh, pracovat uh, v nedůstojných podmínkách. Tak uh, to prostě bez politiky, lidskoprávní, bez nějakého systematizovaného dokumentu prostě vůbec nefungovalo. Takže my jsme našli spoustu mezer, které máme právě v tom reportingu. A hodně ten posun byl způsobený tím, že jsme vlastně začali lépe komunikovat. A mě to těší z toho důvodu, že mám pocit, že čezí rating jako podhodnocuje to, co skutečně děláme. A pak samozřejmě uh, jsou i reálné mezery a v okamžiku, kdy moje oddělení zanalizuje, že nám některé oblasti chybí, tak potom... Um, a my právě koordinujeme ty iniciativy a projekty, jejíž úkolem je se posunout z téhle oblasti a uh, doplnit ty skutečné mezery. Ale zároveň ty ratingy mají spoždění. Když vydáváme zprávu o udržitelném rozvoji, tak uh, je vydávána typicky v červnu za předchozí rok, takže v tom červnu už tam máte data, která jsou roka půl stará. když si představte, že vás někdo ohodnotí třeba v dubnu? Takže kouká na zprávu, která je ještě o rok starší. Takže ty ratingy mají spoždění. Já čekám, že se ještě posuneme právě proto, až, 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 ty, až ty ratingové agentury v podstatě vyhodnotí ten pokrok, který jsme udělali. Vize zmiňovala jste, tu jsme vyhlásili loni, loni v květnu, v květnu 2021. Mezitím se udělal velký pokrok a zároveň se ještě neprojevil. Takže já ještě čekám, že se posuneme. Ale můžu říct, že už. Patříme mezi třetinu nejlepších energetik. Jak se vám podařilo za tu poměrně krátkou dobu vtáhnout do celého procesu zaměstnance? Protože pokud se nemýlím, při startu z té strategie jste mluvili také o tom, že vlastně i hodnocení vedoucích zaměstnanců, jednotlivých zaměstnanců, nevím kam až to mělo jít, bude záviset i na jejich úspěšnosti, na podíl, právě na plnění té strategie. To musí být strašně těžké. A musí to být vlastně strašák pro ty lidi. Ale zároveň to bez toho asi nejde. Tak nevím. Já si myslím, že ne. Ví, víte, mně um, přijde, že někdy, um, i když třeba poslouchám um, tu nejmladší generaci, takže mají pocit, že jim prostě uh, rodiče zamořili planetu. Jo. A já si myslím, že to tak není. Jako, jako určitě jsme zodpovědní za to, že. Um, Klimatická krize způsobená jako činností člověka nebo, nebo prostě průmyslovou činností, jako určitě má dopady, ale nemyslím si, že by tady byly generace našich rodičů a pro rodičů, který by říkal: Mně je to jedno, já tady si udělám smetiště za barákem, protože mi je jedno, v jakém prostředí budou moje děti žít. To tak není. Úplně stejně si nemyslím, že by našim zaměstnancům bylo jedno, jestli jsme udržitelná firma nebo ne. Spousta z nich vlastně při hledání práce. A je to zase nejvíc pravda o té nejmladší generaci, a je to třeba typické pro ženy, že se koukají na to, jaký jich zaměstnavatel je. A uh, já si nemyslím, že v podstatě jsme v situaci, kdy bychom strašili zaměstnance, že uh, teďka budeme najednou udržitelní, a pokud nebudeme, tak ty, ty, to, to určitě takhle není. Um, ale pokud se bavíme o tom, že děláme věci, které jsou dobře nastavené a měřitelné tak v podstatě ano, jsou tam konkrétní cíle a těch musíme dosáhnout. A v podstatě znamená to, že máme na té cestě milníky a ty nám taky umožní se, jestli se daří nebo nedaří. A, ale nemyslím si, že by to bylo tak, jako že by naši zaměstnanci chtěli jakoby, dál fungovat Nějakým nepřístojným způsobem. v podstatě na... Tak jsem to ani nepochopila naštěstí. Ne. Ale... Ví, ví, víte co? Každá firma, aby byla úspěšná, tak musí být zisková. Protože jakmile zbankrotujete, tak jako konec podnikání a udržitelnost může fungovat jenom tehdy, když, když v podstatě jste v černých číslech. A pak chcete podnikat tak. Jo, nejde tedy jenom o ten zisk, ale o to, jak jsme toho zisku dosáhli. A chcete se podívat svým zákazníkům do očí, a chcete se podívat svým dětem do očí a svým zaměstnancům do očí a říct, dělali jsme to dobře. A tady si myslím, že jako máme velké štěstí, že, že ta firemní kultura je opravdu nastavená tak, že, že ty lidi jsou hrdí na svoji práci, chtějí dělat dobře, a, ale samozřejmě jako každá firma, pokud máte nějaké finanční ukazatele a finanční KPI, to jsou tedy ukazatele výkonnosti, tak máte teďka i nefinanční. A není důvod se jich bát, jenom prostě říkáme, ale budeme sledovat ještě víc parametrů právě proto, že chceme vědět, jestli ta cesta je správná, nebo jestli tam můžeme ještě najít nějaký prostor pro zlepšení. Já vám děkuji za vysvětlení i za rozhovor. Děkuji.